Proč já krást čperky a peníze, proč ne? Jsi super zloděj, měl bys krást super tajné mikročipy a tak. Kdo tě k tomu navádí, Sergeji? Já pracovat sám, jako vždycky. Tady je asi pěkná nuda, Sergeji, co? Myslím, pořád se tu sám a nemáš ani žádnou videohru na zábavu a tak. Vymít zabíječ mutantů 3? Dobrá, najala mě Geraldina, bývala to špionka, ale teď se osamostatnila a ona mě použít jako lákadlo na Clover. Můžu dostat to video, prosím? Geraldina, kde je teď? Já nevědět, ráda je na plovoucím ostrově v oceánu. A teď prosím tu videohru, videohru! Plovoucí ostrov? Tichý oceán 1543. Je tu spousta ostrovů, ale na kterém se skrývá Geraldina? Nezapomeň, její ostrov je umělý. Měl by vypadat nějak divně. No, tamhle ten je nějaký divný. Co je na něm divnýho? Plave to. Jedem. Bylo by to krásné, kdyby to nebylo tak zlé. Exfoliátor 5000. Uvidíme. Pudr, mast. Teď není čas na líčidla sem. Je to tady. Rozrušovač. Neboj se, nechci ho rozbít. Jen ho chceme dobít. Geraldíny. Páni. Alex, nedívej se dolů. A nahoru se taky nedívej, ha? Ráda vidím, děvčata, že se vracíte k přírodě. Nech nás jít! Hned! Pomalu, dámy, pomalu. Musím říct, že to s Clover je jiná spolupráce. Věděla jsem to! Co jsi udělala? Jen jsem z ní udělala nejlepší špionku, jaká kdy kde byla. Co? Nemohla jsem centrálu zničit se svou armádou super špionů zvenčí. Tak jsem se rozhodla zničit ji zevnitř. Dovolte, ať vám to předvedu. Máš pravdu, kočičko. Nabumpej se. Tak Číča ráda skáče. Oho, ukážu vám, kdo tu ještě rád skáče. Bionická žena pracuje pro mě. A nejen to, vybudovala i všechny tajné pasti tady na ostrově. A všechno to dělá jen pár ťuknutí na klávesnici. Vždycky v tuhle dobu má hrozný hlad. Hodná, Číča. Hele, je to jen kočka.
Je to jen divoká krvelečná kočka. No, to máš pravdu, je to jenom kočka a kočky si rády hrají. S čím pak bys si chtěla hrát, co? Myslím, že si chce hrát s mým krkem. Ne. S kuličkama. Vidíš, Číčo, je to pěkný? Škoda, že nemáme 9 životů. Promiň, Číčo, nevyšlo to. Zavoláme Jerryho. A pak najdem Clover, než bude pozdě. Ty dvě rybky nám ze sítě utekly. Chyť je. V klubu byla Clover milejší než teď. Mě neutečete, měli byste to vzdát. To ty bys to měla vzdát. Tohle bylo podlý. Clover, to ona tě řídí. Nikdy, já sama se rozhoduju. Tomu se říká kolektivní práce. Parťačky, ne tak rychle. Skoncuj s nimi. Hele, z tvojí skříně je to prototyp. Špionka není umělá. Co se to děje? Geraldina tě proměnila ve stroj. Ne! Vodu ne! Je v pořádku? Proti jed. Vítám tě zpátky, agentko Clover. Co to bylo za strašnou medicínu? Na kočku to taky působí. Jerry, nechceš pomoct? Škola v Beverly Hills 8:30. Ale co? Jak? Čísla nelžou, Clover. Vypadá to špatně. Aha, teď jsem ještě méně oblíbená než ty. No, když jsi vystoupila ze všech klubů, tvá popularita klesla. Aha, to se nemělo stát. Hele, ale mám i dobré zprávy. Ano? Chceme tě zpátky do šachového klubu. Tak a teď slyšte. Všem mým klubům, prosím, vemte mě zpátky, předtím to byla jen blbina. Udělám všechno, dokonce vám udělám minutky a pak všechno umeju. Prosím, zase chci být populární. Slyšíte mě? Hm,
Věřili byste tomu, že Clover byla v celé škole nejoblíbenější a pak najednou fuč a všechno je pryč? No, myslím, že teď už nebude myslet jen a jen na módu. A že půjde trochu do sebe a bude dbát na to, co zná a ne, co si o ní jiný myslí. Ve skutečnosti nikdo ji tak dobře nezná. Ahoj, jsem tady. Myslím, že je opravdu posedlá a myslím, že je senzační holka. Projectex vyrobila DV agentura v roce 2000.